Dnešní téma je skrmování hrachových senáží. Hrachová senáž má nezastupitelné místo u skrmování vysoce užitkovým dojnicím, kde slouží jako doplněk krmné dávky, především jako zdroj stravitelné vlákniny, která má vliv na udržení složek vlastně mléka. Zařazení rachové senáže v dávce 6 až 8 kg do krmné dávky nám zvýší užitkovost dojnic podle typu krmné dávky o 1 až 2 litry, zvýší nám tučnost mléka o 0,3 a množství bílkovin o 0,1 až 0,2 proč teda skrmovat hrachovou senáž, pač hrachová senáž je prebiotikum vlastně pro mikrofloru bachorovou. Takže senáž hrachová nám zvýší fermentaci vlastně v bachoru a z té neplnohodnotné bílkoviny hrachové senáže se stane plnohodnotná bílkovina vlastně mikrobiálního proteinu, která se potom tráví vlastně jako bajs protein v tenkém střevě. Bajs protein je protein, který vlastně jde do střeva, kde je stravitelný. Bajs je dvojího charakteru. Je to bajs protein mikrobiální, to znamená, to jsou mikroorganismy, které se namnožily v tom bachoru a stráví se v tenkém střevě. Samozřejmě je i bajs přímo z krmiv, většinou teda z krmiv těžce degradovatelných, jako je třeba soja, nebo hrách, nebo řepka, kde také prostě jde do tenkého střeva kde se tráví. Samozřejmě byse protein mikrobílní má daleko větší stravitelnost v tom střevě, než byse protein tady z těch bílkoviných jadrných krmiv při skrmování hrachové senáže musíme dbát na to, aby jsme měli dobrý poměr mezi objemným krmivem a jaderným krmivem. Tento poměr by měl být 55 objemného krmiva a 45 jaderného krmiva. Dále bychom měli vědět o metabolickém stavu dojnic, kterým tady tu hrachovou senáž skrmujeme. Pokud jsou dojnice v metabolické poruše, především v acidóze, špatně využívají živiny z hrachové senáže a efekt skrmování hrachových senáží, očekávaný efekt se nedostaví. Lidové rčení říká, když dáš krávě do držky, ona ti dá do díšky. Proto při skrmování dobře konzervované a dobře zařazené hrachové senáže v krmné dávce zvýšíme užitkovost a množství bílkovin a tuku v mléce.